Americký národní úřad pro letectví a vesmír, NASA, a Evropská kosmická agentura, ESA, jsou dvě z předních světových vesmírných organizací. Zatímco NASA nám přinesla projekty jako Apollo a rovery na Marsu, ESA má na kontě sondu Rosetta, která v roce 2014 přistála na kometě, nebo družici Gaia, která mapuje více než miliardu hvězd v našem okolí. ESA se ale věnuje také systémům, které mají za cíl zkoumat planetu Zemi. V rámci programu Copernicus, řízeného Evropskou komisí, se satelity rodiny Sentinel zaměřují na sledování zemské atmosféry, změny klimatu, přírodní katastrofy, zemědělství, mořské prostředí i pevninu. Tyto satelity jsou totiž vybaveny různými senzory, které zachycují data v mnoha spektrálních pásmech. Každý den pak přístroje vygenerují přibližně 16 terabajtů dat. Pro představu, film ve 4K rozlišení může být velký 100 gigabajtů. Abychom vyprodukovali stejný objem dat, potřebovali bychom vyrobit 160 takových filmů denně. Analýzou těchto dat získáme důležité informace o stavu naší planety, jako například úbytek ledovců, rychlost odlesňování a rozšiřování požárů. Data jsou přitom dostupná široké veřejnosti. Česká republika je členskou zemí Evropské kosmické agentury od listopadu 2008. České firmy, vědecké ústavy i vysoké školy se aktivně podílejí na vývoji raket a technologií v oblasti navigace, zemských pozorování, telekomunikace a dalších. Sdružení českých vysokých škol a Akademie věd České republiky, CESNET, provozuje národní úzel spolupracujícího pozemního segmentu Sentinel, COL-GS. To znamená, že široké veřejnosti zdarma poskytuje data pokrývající území České republiky. A to nejen sdružit Sentinel, ale také z projektu ERA 5. Globální reanalýzy klimatu organizované Evropským centrem pro střednědobé předpovědi počasí. ERA 5 od roku 1940 zpracovává data z různých zdrojů, včetně družic, pozemních stanic, letadel, lodí a meteorologických balónů. Tato data jsou shromažďována na hodinové bázi a zahrnují široké spektrum klimatických proměnných, jako jsou teploty, srážky a vítr. To umožňuje detailní analýzu klimatu a počasí. Od letošního roku poskytuje CESNET také data z programu Landsat, v rámci kterého NASA a Geologická služba Spojených států USGS vypustili od roku 1972 postupně 8 družic, které snímají povrch naší planety. Významně tím přispěli vývoj kartografie. Z dostupných dat můžeme analyzovat například dopady požáru v Českém Švýcarsku z roku 2022. Na následujících snímcích bude znázorněna zasažená oblast s pomocí indexů. Index NBR se používá k detekci spálených oblastí po požárech. Index NDVI umožňuje rozpoznat rostliny od okolního prostředí a určit jejich stav pomocí odrazových vlastností listů. Toho se využívá také v zemědělství pro monitorování zdraví rostlin. U zdravých rostlin pozorujeme větší odrazivost na úrovni zeleného a blízkého infračerveného světla. Na stejném principu fungují i další indexy, které detekují sníh a ledovce nebo vlhkost půdy. Díky volně dostupným datům z programu Copernicus mají vědci, výzkumníci a široká veřejnost přístup k nástrojům, které nám pomáhají čelit globálním výzvám, jako jsou přírodní katastrofy a změna klimatu.